Požehnaný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pokračování dalšího pořadu s našimi milými biskupy z Byzantského katolického patriarchátu. Dnešní téma bude osmé přikázání. Vedle mne jako vždy sedí Vladimír Kapal. Vladimír, já tě tady vítám v tvém studiu. Dobrý večer a dobrý večer obou pánům biskupům. Požehnaný dobrý večer, pánové. Tak, pokračuji se ní? No. Nebo mám já? Můžeš ty. Takže osmé přikázání z desatera, ono je takové komplikované. Dá se to říct třeba jako, že se nebude svědčit křivého svědectví. Nevydáš křivého že svědectví. Že se nebude lhát. Já bych prosil pány biskupy, aby nám to řekli tak, jak to bylo přesně. Míněno přesně. Mm-hmm. Mm-hmm. Tak to jsme přikázání nacházíme v knihe Exodus v 20. kapitole 16. verši a v Deuteronomu. Pane biskupe, nám strašně to zlobí. Strašně nám to přeskakuje. Ten zvuk není skoro rozumět. Nevětší to může být. Jo, úplně jako by vypadává. Nevím, jestli by to nechtělo ještě jednou nahodit. Zkus si to ještě nahodit, protože... já vás vypnu a zavolám vás znova, jestli to nebude lepší, ano? Aby vůbec tomu naši posluchači rozuměli. No právě, no. Ono to je, někdy to pomůže. Tak to vyznáním. Ano. Tak, pane biskupe, mě to dějí, promluvte, prosím. Slyšíte mě dobře? Ano, vás slyšíme dobře. Pana biskupa Timoteje. A počujete mě? Ano. Tak teď už je to lepší, ano. Je to skvělé. Pomohlo to. Uh-huh. Pomohlo to. Takže, pane biskupe, můžete začít s tím výkladem. Uh-huh. Takže toto 8. přikázání nacházíme v knihe Exodus v 20. kapitole, v 16. verši a v knihe Deuteronomium v 5. kapitole v 20. verši. A zní presne, nevyslovíš krivé svedectvo proti svojmu blížnemu. Jeho cieľom je, aby bolo chránené dobré meno a povesť človeka. To znamená, nie je dovolené dávať falošné prehlásenie o druhých, či už sa jedná o charakter človeka, jeho skutky, myslenie, alebo vyjadrovanie. Je to prakticky hriech proti pravde. Pretože vlastne keď človek vydáva krivé svedectvo o tom druhom, je to vždycky spojené s klamstvom a s podvodom. Pričom človek určite tam sleduje nejaký konkrétny cieľ. V podstate s týmto hriechom sa stretávajú už malé deti. Niekedy sa stáva, že rodičia musia vyšetrovať, kto rozbil vázu alebo niečo iné a teraz deti sa vyhovárajú jedno na druhé. Nie, nebol som to ja, to bol on alebo ona. A úplne bežne preskakuje medzi deťmi, že vydávajú krivé svedectvo o tom druhom. Pretože majú strach pred následkami z toho, keby sa priznali, že kto konkrétne rozbil vázu alebo urobil niečo zlé. V tých detských časoch prirodzene je to príležitosť k tomu, aby rodičia vychovávali deti k láske, k pravde. A zároveň, aby mali odvahu vždycky sa priznať k niečomu, čo urobili a možno, že aj nechtiac a dokázali vlastne rodičov aj odprosiť za konkrétne veci, ktoré urobili. No, v tom dospelom svete medzi dospelými tento hriech, to znamená krivé svedectvo proti blížnemu, sa v podstate používa častokrát ako nástroj na likvidáciu oponentov. A robili to všetky totalitné systémy. To znamená, robili sa mons procesy, z ľudí sa vybíjali falošné priznania, to znamená, ľudia sami na seba žalovali, čo nebolo pravdou. Vybíjalo to z nich buď SS počas nacizmu, alebo v Sovietskom zväze zase tie iné zložky, ktoré mali tam. Robili to aj v Argentíne, robili to v iných krajinách, kde boli rôzne totalitné systémy. A prakticky to krivé svedectvo, vydávanie krivého svedectva sa častokrát používa v mainstreame
na likvidáciu politických oponentov, na nastoľovanie diktatúry jediného správneho názoru. Prakticky na tento hriech proti 8. prikázaniu je prítomný aj v súdnictve, je prítomný aj v polícii, keď sa môže stať, že napríklad niekto by chcel uzavrieť nejakú kauzu a nechce ju dostatočne dobre vyšetrovať, tak nájdu vinného, ktorý je približne vinný, pretože sú tam nejaké okolnosti, ktoré nasvedčujú, že by nejaký človek mohol mať niečo čo dočinenia s tou kauzou a potrebujú uzavrieť kauzu, tak to jednoducho na niekoho hodia, pripíču. No a týchto zločinov v tejto oblasti, ako v celosvetovom merítku, je nespočítateľné množstvo. A keby sme chceli opísať len aspoň nejaké tie základné v oblasti mass médií, v oblasti politiky, geopolitiky, medzinárodných vzťahov, toho, čo sa deje vlastne v spoločnosti, skutočne museli by sme tomu venovať roky, pretože by sme museli opisovať prakticky celú históriu ľudského pokolenia, ktorá je založená, alebo no, ktorá nám svedčí o tom, že ľudia si častokrát vybavovali účty jedni s druhými práve prostredníctvom krivých a falošných svedectiev o tom druhom. Pričom mali veľmi konkrétny cieľ ublížiť buď na dobrom mene, na dobrej povesti a v horšom prípade spôsobiť v totalitných spoločnostiach, aby človek bol perzekuovaný alebo vystavený doslova trestu smrti. Tak v skrátke možno, a poprosil by som biskupa Metodia, on to určite nejak rozšíri. Myslím, že biskup Timotej to veľmi pekne povedel i tak detálne i všeobecne. Snad by jenom třeba ukázal, třeba pán Ježíš byl také odsouzen na smrt a zabit na základe křivých svědectví. Napřed na něho před synedrionem svědčili, to znamená před tou církevní veleradou křivě svědčili, že třeba překrucoval jeho slova záměrně s úmyslem, aby ho zlikvidovali. Něco jiného je, když člověk třeba je má nějakou informaci, je přesvědčen, že je pravdivá, ale potom se ukáže, že ona byla lživá. To znamená, že se spletl. To sice je zlo, ale ten člověk se nedopouští křivého svědectví ve svém svědomí, protože on jedná podle svého přesvědčení. Potom, když to uvidí, tak musí dělat to pokání, to odvolat, říct, že se spletl. Ale u toho pana Ježíše, našeho spasitele, to bylo tak, že ty lidé normálně ze zlé vůle na něho křivě svědčili. A potom samotní velekněží křivě svědčili před Pilátem. Ano, přesně tak. Podobně to bylo s mistrem Janem Husem. Jeho smrt byla čistě na základě křivých svědectví, a to církevních osob. A těch, kteří ho chtěli prokysky kvůli tomu, že nechtěli dát pokání, chtěli umlčet jeho hlas, tak mu připsali věci, které on nikdy neřekl, nedělal, a na základě tohoto ho odsoudili, a to dokonce udělala vlastně církevní struktura a do dneška za to pokání nedělá. Ano, je to pravda. Člověk, který se zabýval historií, to znamená i historií křesťanství a Ježíšem Kristem, tak je všeobecně známo, že ten konzul, římský konzul Pilátus Pontus, když slyšel obvinění, tak těm farizejům, tak jim říkal, ale ten člověk nic nespáchal. A oni říkali, ale on je nebezpečný. A on říkal, komu? A oni říkali, no nám. Jako nám, který tam v podstatě představovali tu židovskou samosprávu. Právě z tohohle toho, když křivě oni svědčili, vzniklo ono známé okřídelně řečení, že si Pilát umyl ruce, aby si je nezašpinil tímto, řekl bych, pomlouvačným rozsudkem, který vedl ke strašlivé smrti Ježíše Krista. Ale on je vyzval několikrát. A několikrát je vyzvalán. Ano, a druhá věc, jak se zmínil mistr Jana Husa, tak tam to bylo taky, tady nám o tom napsal jediný informace přesný, protože ty zápisy z koncilu Kostnického se ztratily. Jestli záměrně, nebo nevím, ale
popsal to přímý svědek, který tam byl celou tu dobu. Byl to přítel Jana Husa, Petr Mladěje z Mladějova, a ten to tam popsal přesně, jak oni překroutili. On doslova říkal, ale já jsem tohle nikdy neřekl, já jsem tohle nikdy nenapsal. Soud, teda ten koncil rozhodl, že ano, tak ano. Zkrátka, tohle to se děje, já to vidím z vlastní zkušenosti. Stačí říct trošinku jinak. Já, ano. Víte, za co já jsem byl odsouzen, pánové? Když jsem v tom pořadu, co by moral moderátor, a to mi dal za vinu pan soudce Hübner, jsem použil výraz, ono to bylo trošinku jinak, než nám se snaží dneska říci naši představitelé. Za to slovo trošinku já jsem dostal 8 měsíců podmínku na rok a půl. Chápete to? No, takže ono se to děje vlastně ve všech sférách. Když jsme se bavili, nebo mluvili jsme o katolické církvi, tak v podstatě i ta katolická církev, vzpomeňme kladivo na Čarodějnice, tam taky byla vymáhána násilím v uvozovkách ta jejich pravda, jo, která se jim hodila, a tam šlo i právě o udávání a pomlouvání ze strany těch sousedů, aby nabyli majetek. Ano, přesně tak, protože podle inkvizičních zákonů té doby, a to je otázka pro pány biskupy, jestli by nám to vysvětlili, tak já si pamatuju, že podle těch inkvizičních zákonů třetina majetku udaného a usvědčeného kacíře patřila králi, třetina patřila tomu inkvizitorovi a třetina udavači. A proto já, co je popsaná skvěle, je to popsané v knížce o příbězích Tyla Eulenspiegela z Belgie, kde udávali sousedy z kacířství jenom proto, že sousedka záviděla nové nádobí z cínu, taky udala a dostala ho. To je strašný, co se dělo. Tak prosím. Tam možno, keď už hovoríte vlastně o tom období, keď sa hovorí o takzvanom honená čarodejnice, tam jsou ty dva aspekty. Prvý je ten, který hovoríte vy, a který byl už spomenutý hneď v začátku relácie, že prakticky hriech proti tomu 8. prikázaniu, to znamená vydávanie falošného, krivého svedectva voči druhému, sa používal v celej histórii ako spôsob na ničenie oponentov, alebo jednoducho aj to, čo ste vyjadrili vy, že jednoducho človek chcel získať majetok toho druhého a mohol získať jedine skrze to, že urobil alebo vydal nejaké falošné svedectvo. To je jeden ten aspekt, keď sa to spomína v súvislosti s 8. prikázaním. No je to aj druhý aspekt, ktorý netreba zľahčovať a ktorý treba vziať do úvahy, pretože čarodejnice, alebo lepšie povedané bosorky ako také, reálne existovali a dopúšťali sa veľmi ťažkých zločinov. Jedným z takých typických zločinov, ktorých sa dopúšťali takéto bosorky, keď napríklad prijímali úlohu pôrodnej babice, že mohli prepichovať tými vidlicami, ktorými sa štrikuje, tak mohli prepichovať hlavy novonarodených detí. To znamená, dopustili sa ťažkého zločinu vraždy. Že častokrát v dedinách, kde pôsobila nejaká čarodenica, teda bosorka, dochádzalo k veciam, k ťažkým veciam, ktoré ona spôsobovala reálne svojim okultným pôsobením. To znamená, sú to ženy, ktoré majú kontakt s demonickými silami, čo nie je žiadna vymyslená vec. Dneska bežne ľudia už hovoria o rôznych energiách, neviem čo všetko možného, možno o kontakte s duchovnými silami. Je to veľmi populárne medzi ľuďmi. Dokonca sú filmy, bosorka a kadečo možné v modernom prevedení, kde sa hovorí o týchto okultných schopnostiach týchto ľudí. No a na ten čas, v tom období, o ktorom hovoríme, tieto ženy sa zaoberali veľmi ťažkou činnosťou v zmysle tom, že škodila ľuďom. Častokrát boli schopné rozhádať celé dediny. To znamená rodiny proti rodinám, že tam potom dochádzalo k násilnostiam. Dokázali spôsobovať
veci až fyzické újmy na zdraví, ale prostredníctvom okultného pôsobenia. I to je možné. Je to z oblasti čiernej mágie. To znamená používanie demonických síl k dosiahnutiu konkrétnych cieľov veľmi negatívneho charakteru, ako je poškodenie zdravie, vrátanie až úmrtia. To znamená, takéto ženy reálne existovali a zaoberali sa kriminálnou činnosťou, ktorá mala rôzne následky. Od úmrtia ľudí, cez škody na majetku, cez škody na hydine, dobytku, cez škody na medziľudských vzťahoch a podobne. To znamená, boli prípady, keď tieto čarodejnice boli napríklad zabité aj obyvateľmi konkrétnej dediny. Pretože tá žena vyrobila také peklo v tej dedine, že prakticky tí ľudia už neboli schopní znášať to všetko a vzali spravodlivosť do svojich vlastných rúk. Prirodzene to človek nemôže schváliť ani s tým súhlasiť, ale takéto veci sa diali v tom období. Takže ten druhý aspekt. Jedna vec, keď sa to zneužívalo proti ľuďom v nejakých konkrétnych, s konkrétnym úmyslom nadobudnutia majetku alebo čokoľvek iného, a človek nepochybuje, že takýchto prípadov bolo veľmi veľa, no na druhej strane sú reálne prípady, kde dochádzalo k ťažkým kriminálnym činom zo strany žien, ktoré sa zaoberali bosoráctvom. To je konkrétna okultná činnosť, ktorá sa praktikuje i dnes a praktikujú ju veľmi, by som povedal, rozšírenie. V niektorých krajinách je to doslova do písmena extrémne rozšírené. Napríklad juh Talianska je zaplavený čiernou mágiou a bosoráctvom ako takým. Zaoberajú sa ním aj ženy, aj muži a skutočne je to kriminálna činnosť. Tak se ní, tak, takže něco? Fanatismus je může způsobit skutečně spoustu. No, ale fanatismus je dítem ďábla. Ano, ale každý fanatismus třeba Boblice. No, teď to byl neskutečně nemocný fanatik. Ano, jo? Bohužel, ale tak a stálo to životy spousta lidí. Ano. To je přesně ono. Ono z toho církevního hlediska jsou tyto lidé, jako byl Boblic, tak ty jsou ovládáni nikoliv Ježíšem, dobrém, ale tím padlým andělem. No, pánové, ještě pan biskup Metoděj se k tomu nevyjádřil, k tomu problému. Já myslím, že to je taková trošku kontroverzní téma. Já spíš jsem teda na straně té inkvizice, i když vidím, že jasně, že bylo to potom, nebo vícekrát více či méně zneužito, že opravdu se tam vyřizovaly účty, že na místě těch inkvizitorů byli špatní lidé. Ano, ano. Ale pro mnou na počátku to mělo jasný cíl prostě chránit lidi, chránit křesťany a lidi, chránit od vlivu prostě satanistů. Tak jak teďka máme ty satanisty, jako je třeba Gates a podobně, kteří likvidují skrze ty vakcíny a oni mají kontakty s demonickým světem, oni se klaní ďáblu, však přece víme, že ty světové elity slouží černém vše, že dokonce zneužívají malé děti, rituálně zabíjejí, ano, jejich krev, to se zde jak pohádku, ale to je realita. No a vlastně prvopočátkově inkvizice měla za úkol chránit svět před tady těmito lidmi, protože tady, jak jsou dneska, tak byli předtím. Ďábel pořád existuje. A člověk, když nedělá pokání a nechce přijat Ježíše, tak se otevírá zlu a může až tak, že se stane takovým zločincem. A proto církev chránila prostě před těmito lidmi tím, že vlastně tam nebylo hned, že je jako dali spálit, zabít nějak, že prostě pokud ten člověk byl ochoten z toho dělat pokání, se toho zříct, tak ho dali mu pokoj, nějaké pokání, nějakou prostě trest. Ale jen tehdy, když prostě ten člověk zarytě tvrdě stál na svém satanismu a na svém čarování. Potom církev ho vyloučila ze svého středu, no a světská vláda ho upálila. Taková byla procedura.
mnohokrát to bylo na tu dobu spravedlivé, protože oni se tak, ta společnost se musela chránit před tady tímto zlem. A dneska by třeba to není už tak aktuální, dneska by se ho třeba zavřelo takového člověka, takového Gatese třeba zavřít, anebo já si myslím, že takový je podobně jak Gates a jiní, kteří dělají tyto světové elity, kteří vlastně organizují války, organizují pandemie, organizují vakcíny, chcou 6 miliard prakticky zabít lidí a nechat 1 zlatou miliardu, tak toto jsou přece zločinci, to jsou masoví vrazi, jaký si zaslouží trest smrti. Protože tu nikdo z nás přece nebude o tom pochybovat. Takže a řekneme, že to je inkvizice, to není inkvizice, to je naprostá spravedlnost, protože společenství se musí chránit před takovými lidmi a dát to také jako příklad, aby se jiní báli takto jednat. Však dívejte, kolik lidí už zahynulo v těch válkách, které oni zprovokovali a udělali. A zatím je opravdu ďábel. Takže to bylo prvopočátkově s tím na počátku té inkvizice. To, že potom ďábel se vždycky na to podívá a najde prostě tak, že to zneužije na svoji stranu, to je jasné. Podobně to vidíme třeba s Bergoliem, falešným papežem, antikristem. Tak papežství je dané Bohem, tento úřad, tam má být člověk svatý, který má chránit víru i vlastně, kdyby tam byl normální člověk, věřící, tak by se postavil proti všem těm zločinům ve světě. Proti vakcinám, proti pandemiím, proti těm světovým elitám a ukázal, co je dobro, co je zlo proti válkám. Ale je tam člověk, zločinec, který naopak spolupracuje s těmi. Takže ďábel vždycky chce zneužít tu věc, která je boží, tak se zneužít prostě, aby on z toho měl nakonec užitek a postavit to proti vlastně Bohu a proti člověku. A když už jsme u toho Bergolia, tak vidíte, on je jeden z těch, který nejvíce se dopouští křivého svědectví, protože on světu, lidem, křesťanům, katolikům říká, že třeba homosexualismus, pedofilie a všechny ty zvrácenosti, že to je v pořádku, že Bůh to chce a to je lež a on to dobře ví. On se dopouští, on se nejhoršího křivého svědectví proti Bohu, proti lidstvu, protože on ve jménu Boha křivě svědčí proti božím zákonům a lže lidem. A nejen v tom, ale i v jiných věcech, i s tými vakcínami. Oni propagoval a dobře viděl, že je to zlo. Ale pane, posadost zlem tady u těch lidí. Pane biskupe, nebo páni biskupové, on Bergoglio není jediným. V podstatě od působení Jana 23. v 60. letech se na papežský stolec dostávali lidi, kteří do svatosti a svatého myšlení a prosazování čistých křesťanských myšlenek měli dost daleko, nemyslíte? Vlastně na to, co vzpomínáte, jsme už v těch reláciách, které spolu máváme. Tak už jsme to probírali, ano. Zobrali velmi velakrát, že v těch 60. rokoch, prakticky keď začal ten druhý vatikánský koncil, došlo v podstatě takému prevratu vo vnútri církvi, kde vedení a církvi sa zmocnila taká skupina, kterou Carlo Maria Vigano nazýval Deep Church. To znamená taká hlubinná církevná vláda, která je zoskupením, jistým mafiánským zoskupením, ktorej cieľom je rozložiť, rozbiť církev a potrebovali k tomu práve získať úrad pápeža. A tak vidíme od Jana 23. cez Pavla 6. a potom ďalších. Výnimkou bol Jan Pavel I., ktorý veľmi náhlo zomrel a vlastne tam s veľkou pravdepodobnosťou išlo o vlastne vraždu tohto pápeža. S veľkou pravdepodobnosťou. Ako človek to nemôže povedať z istotou, ale s veľkou pravdepodobnosťou to tak bolo. No ostatní, ako aj Jan Pavel II., vrátanie Jana Pavla II., vlastně títo všetci postupně presadzovali konkrétní plán vytýčený tými globálními elitami, slobodomurármi na prakticky porobenie a podrobenie vlastně katolíckej církvi tomu novému světovému poriadku.
A robilo se to skrze prakticky různé také úskočné metody vlastně, kde sa vlastně popírala pravda různými formami, čo bolo veľmi ťažké aj odhaliť, že už viackrát sme o tom hovorili a sme si to rozoberali do detailov a dnes vidíme ako vrchol tohto, by som povedal, degradačného satanského systému počínajúce od tých 60. rokov, vidíme práve v tom, čo presadzuje a robí Jorge Bergoglio. Vlastne s celou tou klikou okolo seba, čo si tam zhromaždil tých kumpánov a s nimi robí to, čo robí. Že v podstate ten dokument Fiducia Supplicans, ktorý prakticky schváľuje požehnávanie homosexuálnych párov, nech by hovorili čokoľvek a nech by to vysvetľovali akokoľvek, v praxi je zjavné, že tento dokument slúži práve na to, aby v katolíckej cirkvi sa začali žehnať homosexuálne páry. On tým samým poprel sväté písmo, to znamená to, čo Boh zjavil o hriechu homosexuality. To znamená, Bergoglio protirečí Bohu, ale robí to v mene Božom. A to je vlastne paradox. A robí to preto, lebo on si uzurpoval túto vládu, je zločinec, ktorý sa postavil proti Bohu, ale nemôže tú zločinnú činnosť robiť tak okate, aby povedal, viete, ja som zločinec a teraz ma všetci počúvajte. Tak on to robí tak chytro, hovorí, v mene Božom sme dostali zjavenie Ducha Svätého, že sa máme na homosexualitu dnes už pozerať iným spôsobom. Prirodzene je to strašné rúhanie sa proti Duchu Svätému, strašné rúhanie sa proti Bohu. A je to prakticky to, čo už povedal biskup Metodej, že je toto krivé svedectvo proti Bohu. Pretože on sa odvoláva na Boha a tvrdí, že Boh zmenil názor, postoj. Pričom v Biblii je hriech homosexuality označený ako ohavnosť, atimia. To znamená, tá najhoršia a najzvrhlejšia forma prakticky hriechu. Len pár hriechov je označený týmto prívlastkom. To znamená ohavnosť. Je to hriech, ktorý volá do neba o pomstu. Tak cirkev učila vlastne celých tých 2000 rokov. A teraz Bergoglio sa zrazu povýšil a správa sa v cirkvi ako Boh, ako nový zákonodárca. A tým sa úplne identifikuje a stotožňuje s tým synom neprávosti, ktorý je spomínaný v druhom liste svätého apoštola Pavla Solunčanom, kde sa hovorí o synovi neprávosti, synovi zatratenia, ktorý sa postaví v chráme a bude sa vydávať za Boha a bude sa povyšovať nad všetko, čo je hodné božskej úcty. A presne toto robí Bergoglio. Že vlastne on krivo svedčí proti Bohu, proti Božiemu zjaveniu, proti tradícii, ale pritom tvrdí, že to robí v mene Božom. A tým on potvrdzuje vlastne svoju úlohu zločinca, ktorý je určený svetovými elitami na to, aby likvidoval katolícku cirkev znútra, aby likvidoval úrad pápeža. A ako vidíme, robí to v úvodzovkách efektívne. To znamená, darí sa mu to robiť, pretože dostal veľký priestor. Preto je úplne nepochopiteľné, ako biskupy, či v Česku, na Slovensku, alebo aj mnoho iných, vlastne mlčia na tento ťažký zločin. A vydali v podstate dekret, tu v Českej republike vydali dekret, ktorý jasne schvaľoval to Fiducia Supplicans. Na Slovensku to urobili šalamúnsky, ale urobili v podstate to isté. Ale sú potom iní biskupy, biskupy z Afriky, ktorí tento dokument tvrdo zatrhli a povedali, u nás sa aplikovať nebude. Pretože prečky učeniu církvy. To je len možno na okraj toho, čo ste povedali. Dokonce sa tam vyjádřil, je tak, že u nás řekl představitel nějakého afrického státu, u nás je za to trest smrti. Za homosexualitu. Tak. Ale ono, já bych řekl, pánové, že to porušování toho osmého božího přikázání se stalo nejenom v církevních oblastech, ale stalo se celosvětovou zvyklostí
protože vlády všech zemí světa záměrně svým lidem, občanům lžou. Nechoďme daleko, podívejme se na vlády v Evropské unii. Podívejme se na to, jak lžou světu, ty vlády celého světa, s problémem globálního oteplování. Významní klimatologové nepoplatní současnému globalistickému trendu, tak tvrdí, a prostě prohlašoval to už kdysi ex-prezident Václav Klaus, že to globální oteplování země je naprosto běžnou záležitostí, neovlivnitelnou lidskou činností. Protože teď jsem četl nedávno, že se v Grónsku roztál ledovec a pod tím ledovcem se za tisíc let, kdy byl ledovec, objevily stavby, kamenné stavby tehdejších zemědělců, stáje, obytné domy, chlívy. No co to znamená? Před tisíci lety Grónsko se jmenovalo Zelená země, tam pěstovali obilí, chovali tam dobytek, to znamená, že se musela ta země být teplejší. Teď se zase ochladila, teď se zase oteplila. Jsou to periody. A pánové, nezdá se vám, že oni tu lež povyšují na normu? No, ale mají k tomu úžasný nástroj média. Ano, ano. Která jsou poplatná, nebo jsou přímo majiteli těch médií, jsou globalisté. Tak. Bohužel tak to je, že nejen to oteplování, ale třeba tady ta uhlíková stopa, podobně to je s tou pandemií, s vakcinami, to jsou všechno křivá svědectví, vědomě prostě vyslovené, aby se zmanipulovalo lidi k jejich škodě. Vidíme třeba také křivé svědectví ohledně různých událostí, třeba války na Ukrajině, to jsou strašná křivá svědectví proti Rusku například. A v jiných také zemích, kde vlastně pravda se plně zamlčuje a veřejnosti se mluví prostě lež jménem prostě státu, jménem mass médií, a kdo by jinak myslel, tak je perzekuován. Například i vy jste byl za to potrestán, že vlastně jste mluvil pravdu. Ano, přesně tak. Přesně tak. A to je přesně ono, kdy... Teďka mi vysvětlete ještě jednu věc. Nevzniklo ono boží přikázání desatero v podstatě jako reakce na to, co se předtím, než to začalo platit, dělo ve světě? A z čeho to vycházelo, víme, samozřejmě. Já myslím, že to vychází z lidského srdce. A že vlastně Bůh vidí naše srdce a vidí, že tato lež, toto intrikánství až do které může dojít až do smrti člověka, že je v lidském srdci. A Bůh předtím nás varuje a dává vlastně východisko. Napřed nám ukazuje vlastně zrcadlo, co je v naše svědomí, dává těch 10 božích přikázání a mimo jiné to nevydáš křivou svědectví. Buď si toho vědom, že ty jsi schopný to udělat, tak s tím bojuj. A východisko z tohoto našeho zlého srdce je znovu, když člověk uvěří v Ježíše, když si zamiluje pravdu, kterou je Kristus, když se bojí Boha, tak se bojí udělat jakýkoliv hřích, kromě toho i také vydat křivé svědectví. Že člověk, který snaží se milovat Ježíše Krista, který dělá pokání, kterému je důležité, kterému záleží na tom, aby měl čisté srdce, záleží mu na tom, aby patřil Kristu, tak prostě toto nedělá, toto nemůže udělat, prostě je to proti jeho jakby myšlení. Takže to je východisko tady z toho. A Bůh tohle ukazuje nám, lidem, aby nám ukázal, že toto je v vašem srdci a tohoto se musíte střežit. Jak to pěkně hovořil i biskup,
Timotej, že už od dětství my se toto učíme a už v dětství jsou malé děti schopny různých intrik, lží, takových, že nakonec ten bratr dostane od rodičů a přitom je nevinen a ten druhý, třeba bratr nebo sestra, vůbec toho nemá vyšitky svědomí. A to je špatně. Vlastně proto jsou ty boží přikázání, abychom je verifikovali s naším životem a aby nám způsobovali ty výčitky svědomí, když je porušujeme, abychom potom mohli jít ke Kristu a dělat pokání, říct, ublížil jsem, zřešil jsem, musím to napravit, odpust mi. A napravit je, že musím povědět, já jsem křivě svědčil, odpuste mi, nebo mě i potrestejte spravedlivě. Nás biskup Timotej to doplní. Ano, ano. Tam možno k tomu, čo už všetko povedal biskup Metodej, len dodať to, že človek bol stvorený na Boží obraz a bol stvorený ako muž a žena. A bol stvorený tak, že mal lásku k pravde, mal poznanie pravdy a toto všetko mal v sebe ako vliaté vedomie. To znamená, bol zvrchovane dobrý, spravedlivý, spravodlivý, milujúci pravdu. Ale vieme veľmi dobre, že vlastne tým, čo sa odohralo v Edenskej záhrade, vlastne to pokúšenie, ktoré spôsobil diabol, že zviedol v podstate Evu, aby jedla zo zakázaného ovocia, a potom následne vlastne to robil isté aj Adam, sa stalo to, že ľudská prirodzenosť, ktorá bola plná dobra, spravodlivosti, pravdy, sa stala porušenou. A do tej ľudskej prirodzenosti vstúpila práve tá náklonnosť k zlu. Ježiš to vyjadruje veľmi jednoduchým spôsobom. Z ľudského srdca vychádzajú všetky zlé myšlienky. A teraz ohovárania, vraždy, zlodejstva, smilstva a tak ďalej. A pokračuje, vymenúva tam rôzne tie hriechy. To znamená, tam je jakby ako si prvopočiatok celého toho zla v tej Edenskej záhrade. Tam došlo k porušeniu ľudskej prirodzenosti. A Boh postupne v priebehu celých tých storočí, tisícročí zjavoval človeku pravdu o hriechu, o zle a potom koniec koncov, keď prišiel už konkrétny moment, tak zjavil celý svoj zákon, tých 10 božích prikázaní Mojžíšovi a skrze Mojžíša to dal božiemu ľudu. A vlastne bol tento zákon bol zároveň aj podmienkou uzavretia zmluvy medzi Bohom a ľudom. Pretože Boh vyžadoval, ak budete počúvať môj hlas, ak ma budete nasledovať a zachovávať môj zákon, to znamená tieto prikázania, ja budem vašim Bohom a vy budete môjim ľudom. Pretože ľudia od prirodzenosti mali náklonnosť k zlu. Vieme, že v tej dobe, ako ktorej žila Izrael v tej dobe Mojžíša, bolo bežné medzi pohanmi ako vyrovnávanie si účty rôznymi spôsobmi. Prirodzene boli tam isté zákonitosti, ale medzi pohanmi boli bežné rôzne praktiky. No a rôzne praktiky boli prirodzene aj v tomto národe, ktorý bol vyvolený. A preto, aby Boh nastolil poriadok, tak zjavil zákon. Zjavil to, čo je dobré. A zároveň tým odsúdil to, čo je zlé. To znamená, ten zákon je zjavený Bohom, on nevznikol ako dôsledok pozorovania, nejaký ako keby historický vývoj, aký môžeme sledovať v zákonodárstve. Ale bolo to zjavenie zo strany živého Boha. Pretože Boh chcel a zjavil, čo je dobré a čo je zlé. A zároveň zaviazal ľudí, aby milovali jeho zákon. A Ježiš povedal veľmi jasne, že kto ma miluje, ten bude zachovávať môj zákon. A zákon je vlastne bol zjavený Bohom práve na to, aby sa ľudia naučili rozlišovať medzi dobrom a zlom. Teď mi vysvětlete ešte jednu vec, pánové. Primas český kardinál Vlk, nejvyšší církevní predstaviteľ, tak vyloženě v hrdlo lhal, když usiloval o chrám svatého Víta s tím, že předkládal lživé, nepravdivé důkazy o tom, že to
že patří církvi, přičemž my víme, že už jeho začátek stavitel, ten první panovník, takže to bylo věnováno lidu českému a pražskému a lidi si na to přispívali. A kardinál Blk, nejvyšší církevní představitel, který by měl nejvíce chránit pravdu a Boží slovo, tak se vůbec nerozpakoval tvrdit, že to není pravda. Po 10 letech nebo 12 letech soudů nakonec ústavní soud, to ještě fungoval, to nebyl ještě další komorou současného parlamentu, rozhodl, že pravdu měli ti, kteří tvrdili, že chrám svatého Víta patří národu, tedy státu. Jak si vysvětlit, že nejvyšší český představitel katolické církve, velmi uznávaný ve Vatikánu, kardinál Vlk, no právě proto byl uznávaný. Takovýmhle způsobem lhal. No, víte, možná to trošku z mojich úst bude takovej divné, ale já jsem ještě neviděl dnešního biskupa u těch apostatů, který by nelhal. No, že to je však on není jediný přece. Když teďka vidíme, jak oni prostě se otevírají zlu, jak souhlasí s tím Bergoliem, s tím zločinem toho prostě žehnání homosexualismu a jiných věcí, tak co po nich chcete? Ani, no, a kromě toho, dívejte, oni, když člověk, jak jsem to se snažil nějak vysvětlit, když člověk miluje Ježíše, když chce být spasen, protože spása člověka je spojena s tím, jestli milují nebo nemilují Ježíše. Pokud ho nemilují, tak nezachovávám jeho přikázání. A pokud ho nemilují, tak nemůžu být spasen. Pokud ho miluji a snažím se, to znamená, i když dělám chyby, tak dělám, ale pokání, mu to vyznávám. Pokud ho miluji, tak se snažím zachovat Boží přikázání. A potom Bůh mi dává věčný život. To znamená, že mi po smrti budu věčně žít. Smrti nekončí náš život. Potom je soud a je buď nebe, nebo peklo. A kdo se snaží milovat Ježíše, tak se bojí porušit Boží zákon. Ze dvou věcí. Kvůli tomu, aby nezarmoutil toho, kterého miluje, Pana Ježíše. A z druhé věci, že se normálně prostě bojí být zavržen, věčně být v pekle. Pokud člověk ztratí tento kontakt s Ježíšem, pokud ztratí tuto lásku, tak on se už nebojí prostě zavržení. On to nevnímá, necítí. On sice intelektuálně může vědět, že ano, je smrt, je soud, je nebe, peklo, ale mu to nic neříká. A to, co se stává lidem, kteří třeba i věřili, kteří zpočátku, já jsem přesvědčen, že ty biskupové, včetně kardinála Vlka, když byli mladí chlapci, měli tam 20, 25 nebo kolik, když se rozhodli jít za Ježíšem, rozhodli se neoženit, to není malá věc. Každý člověk, který žije ve světě, ví, že zřít se manželství, no pokud nejsou homosexuálové, ale tehdy ještě nebyli, tak to nebylo tak rozšířené. Pokud se zřekli manželství, rodiny, pokud prostě šli sloužit Bohu, tak oni museli mít na počátku, aspoň drtivá většina z nich, tu lásku ke Kristu a lásku k lidem, že oni to dělali kvůli Ježíši a kvůli lidem, tak jak i my se snažíme sloužit Bohu i lidem. To je naše štěstí, naše realizace, že my můžeme vám sloužit. A takže toto bylo u nich všech, jinak si nemůžu představit, proč by jinak se zříkali světa a manželství, děti, rodiny. Člověk musí mít důvod přece. No a teďka, ale během toho, když byli semináři, když byli kněží, když byli vlastně pod tím prokletím té apostaze, když vlastně přestali dát pokání, přestali, tak ztratili tu lásku. Tak jak například je manželství, a když mezi nimi prostě ten vztah vyhasne, no tak se rozjedou, rozvedou.
to je tragédie pro ně dva, pro děti potom. A vina je na nich, že? A ta, tu je vina ne na straně Boha, na straně člověka, že ze strany Boha vždycky Bůh tu ruku dává člověku a nikým nepohrdá, jakýmkoliv hříšníkem je schopen mu odpustit a ho zachránit, pokud ten člověk chce. A teď si vemte, že tyto kněži, tyto biskupové, tyto preláti prodali svého pána, ztratili tu lásku k němu. A jejich srdce stalo prostě temné, stalo prostě takové jakby zatvrdlé. No, a potom je jasné, že nejednají podle svědomí, ale jednají podle toho, co jim je výhodné. Mohou lhát, mohou dělat intriky, mohou dělat křivé svědectví, mohou podvádět. Prostě to už je peklo na zemi. Mně je jich strašně líto, že jsou v takovém stavu. Tak v stavu, že vlastně šli za Ježíšem a nakonec se stáhli syny ďáblovými. Pane biskupe Timotej, měl byste k tomu dodatek? Myslím, že ani nie, že už to bylo povedané asi zo strany biskupa Metodia dost tak jasně. Takže já tady mám takový dotaz. Jaký je váš názor na milosrdnou lež? Jsou situace, kde člověk musí nebo je přesvědčen o tom, že nemůže už kvůli svému svědomí třeba říct si pravdu. Je to třeba v případě nemoci těžké, kdy se dozví, že někdo blízký takhle onemocněl. Jaký je váš názor na milosrdnou lež? Tak určitě to je případ od případu. Dokonce jsou případy, kdy jsme povinni lhát. Já povím takovou kuriozitu. Třeba je válka, druhá světová válka, u tebe se schovávají partizáni, přijdou Němci a poví, je tu partizán, jsou tu partizáni, a ty řekneš, ano, mám je tam v seně, jděte, já nesmím lhát, já jsem křesťan. Tak jsi dopustil zločinu. Ty musíš zapřít v této chvíli. Samozřejmě to se nesmí zneužívat, ale v takových věcech, když ten konkrétní člověk nemá právo na pravdu. To znamená, když on tu pravdu od tebe vymáhá, aby ji postavil proti tebe a tebe třeba tím zlikvidoval. Když přijdou nějaké tajné služby a začnou prostě se domáhat, aby si udělal zločin vůči sobě nebo jiným lidem, potom si povinen to zapřít. A milosrdná lež, někdy ano, někdy je možná lépe nepovědět. A někdy je zase lépe třeba i povědět, protože když ten člověk není ještě obrácený, když mu za pár dní třeba zemře nebo z nějaký čas a ještě se nepřijal Krista, on by tak zemřel a bude věčně zavržen, potom je lépe mu povědět na rovinu, dívej, já tě mám rád, ale fakt je takový, že podle medicíny máš několik dní, musíš se připravit na smrt. Máš velikou milost, protože ty máš šanci se usmířit s Bohem. Ten nesmíš, tuto šanci prohrát nesmíš. Ano, my ztrácíme tělesný život, ale můžeš věčně žít. Ty se můžeš připravit, ty můžeš ho poprosit odpuštění, přijat ho za svého pána spasitele. Proto nevždycky je dobré ta milosrdná lež, abychom někoho chránili. Někdy je třeba naopak tu pravdu povědět bolestnou. Ale jistě s tou situace, kdy spíš se to dělá tak, že zamlčíš. Ty nelžeš a nepovíš celou pravdu. To taky je, to dopouští křesťanská morálka, že ty nejsi povinen vždycky povědět celou pravdu, pokud to je na škodu. Ty prostě, ale nesmíš třeba povědět lež. Takže ty zamlčíš tu pravdu, neřekneš ji celou. Ano. Třeba zlu, pakliže víme, že vlastně na druhé straně, ta, která se nás ptá, je zlo,
tak v tom případě mu neřekneme určité věci, tak jak jste teď zmínil, ano. Já mám dotaz. Nebyla takzvaná milosrdná lež od Petra, apoštola Petra, později svatého Petra, když třikrát zapřel Ježíše Krista, jenom aby ho nemusel prozradit římským vojákům, kteří si pro něj přišli. Jak se na to díváte, pánové, na toto třikrát zapření Ježíše Krista? Tento moment, který vzpomínáte, vlastně keď si prečítáme evanjelia, je trošku jinak. A to je moment, keď Peter, apoštol Peter, bol na nádvorí veľkňaza. A Ježíš už bol zajatý, to znamená veľkňaz a tá stráž chrámová už mali Ježíša v rukách, už ho mali zajatého. A vtedy on bol na nádvorí veľkňaza a bolo tam veľké množstvo ľudí. A vtedy sa ho najprv slúžka, aj potom tí ľudia, ktorí tam boli, sa ho pýtali, a nie si aj ty jeden z nich, veď aj tvoja reč ťa prezrádza. No a takto došlo trikrát, že zaprel Krista. To znamená, v tejto situácii on nemal právo zapierať Krista. Pretože to bol prejav, nech to poviem, prejav strachu. Áno, mal nesmierne veľký strach o seba a preto zaprel Krista. A vtedy, keď tretíkrát zaprel Krista a Ježiš mu to pri poslednej večeri prorocky predpovedal, že to bude, vtedy zaspieval kohút a Peter si uvedomil, čo urobil, že sa naplnilo to prorocké slovo Ježiša, pred čím ho Ježiš varoval, že sa také niečo stane, tak vtedy horko zaplakal a si uvedomil svoju zradu, že trikrát zaprel pána Ježiša, ale tam sa nedalo o klamstvo ani utajenie Ježiša, pretože Ježiš už bol zatknutý a už bol v rukách veľkňazov a chrámovej stráže. Takže to bol čiste projev strachu. Tak on sa bál o svoj život. Potom vlastne došlo k hlbokému obráteniu Petra, keď po zmrtvých staní Ježíš sa stretáva s apoštolmi a medzi nimi je aj Peter. A Ježíš hovorí Petrovi, Peter, miluješ ma? A Peter mu odpovedá z úprimného srdca, Pane, ty vieš všetko, ty vieš, že ťa milujem. A tak sa stáva trikrát, presne ako trikrát zaprel, trikrát potom vyznal, že ho miluje. Potom, keď prišlo zoslanie Ducha Svätého, to je presne to, čo Ježíš hovoril, že zostaňte v Jeruzaleme, pokiaľ nebudete vyzbrojení mocou z výsosti. Tá sila z výsosti, to je prakticky sila Ducha Svätého. A keď Duch Svätý sa vylial na apoštolov, tak oni obdržali skutočne moc od Boha hlásať evanjelium po celom svete navzdory všetkým nebezpečenstvám. Veď vieme, že potom Peter zomrel práve v Ríme, ukrižovaný dole hlavou a zomrel ako mučeník. To znamená, tam už nezaprel, pretože došlo k takému hlbokému uvedomeniu si, že on konal totižto z vlastnej síly. Keď Ježiš išiel ešte kým vlastne predtým, keď sa blížili do Jeruzalema, tak trikrát upozorňoval apoštolov, že keď príde do Jeruzalema, že ho vydajú do rúk bezbožníkov, že bude potupený, vysmiatý, že ho opľujú, že bude ukrižovaný, že zomrie, ale tretieho dňa vstane z mŕtvych. A vtedy Peter prichádza k Ježišovi a berie si ho bokom a dohovára mu. To sa ti, páne, nesmie stať. No a vtedy mu Ježiš veľmi rázne povedal, chod mi z cesty, Satan, pretože si mi na pohoršenie. Nemáš zmysel pre Božie veci. To znamená, i Peter v jednom okamihu bol veľmi silne pokárhaný Ježišom. Hoci predtým, pár minút predtým, Peter vyznával, keď sa Ježiš pýtal, za koho ma pokladajú ľudia. No oni odpovedali apoštoli, za jedného z prorokov, a za koho ma pokladáte vy? Ty si Mesiáš, syn živého Boha, odpovedal Peter. A vtedy Ježiš hovorí, blažený Peter, lebo ti to nezjavilo ani telo, ani krv, ale Boh, môj otec, ktorý je na nebesiach. A v jednom okamihu Ježiš chváli Petra, lebo bolo ho za čo, no v druhom okamihu ho karha.
A tu bylo vidět, jako on jednal a je v jisté také jakoby si v svoje síle. Potom, když Ježíš hovoril o tom, že bude zraděný, tak Petr se tak dušoval, že páně, kdyby tě aj všetci zradili, já tě nezradím, s tebou půjdem aj do vězení a na smrť. A přišla obyčajná situace, kde on byl na nábory velkňaza. Se mu tam nevyhrážal, že ho zabije, ale to byla taká situácia, také napätie, tam bylo tak stelesnené to prenasledovanie zo strany cirkevnej hierarchie tej doby voči Kristovi, voči zdroju pravdy, voči Božiemu synovi, to bylo tak stelesnené, tá nenávisť tam na tom nádvorí, že on skutočne dostal neuveriteľne veľký strach o svoj vlastný život. No a preto zaprel. A tu vidieť dve veci, že keď človek koná z vlastnej sily, tak skončí skutočne tak, že zaprie alebo zradí. Ale potom, keď ale nasleduje Krista a je vyzbrojený mocou Ducha Svätého z výsosti, tak hoci je vystavený nebezpečným situáciám, radšej volí mučenickú smrť, ako by mal Krista zaprieť. No, tady by spomenula i mistra Jana Husa. A spíše Jeronýma Pražského. Protože u Jeronýma Pražského to bylo mnohem, řekl bych, do očí bijící. Protože on nehlásal, on jenom podporoval Jana Husa, ale on kacířské názory nehlásal, jenom se k němu přihlásil. A stejně on potom se taky dostal strach, utekl před tím koncem, oni ho chytili. No a nakonec ho upálili o rok později, tak než Jana Husa. Tak se báli pravdy. Ale psali o tom, že zemřel velmi mužně Jeroným Pražský. A tam právě u toho Jeronýma Pražského to bylo mnohem horší, protože oni na něj nic neměli. Tam měli jenom tu zášť vůči tomu, že to byl nejbližší člověk Kristovi, teda Husovi. To za prvé. A za druhý, on byl jeden z nejvzdělanějších mužů tehdejší Evropy, protože on byl mistrem tří nejvýznamnějších univerzit v Evropě. A právě to, že takovýto člověk podporuje v první řadě Wyclifa a potom Husa, tak toho nemohli nechat běhat po svobodě. Takže tady je vidět to přísloví účel světí prostředky pánové. Jen, že vlastně tento takzvaný systém účel světí prostředky jako je vidět skutečně všade naprieč celou společnosťou, cez média, politiku, ekonomiku, kultúru, šport, nech si zoberiete ktorékoľvek oblasť, vrátane súčasnej cirkvi s tou všetkou korupciou, ktorá je vo vnútri. Že tam všetko to vidieť, že tam sa používa práve to krivé svedectvo, tá lož, doslova stelesnená do nejakého hesla, do nejakej propagandy, ktorá sa pustí, a pokiaľ sa človek postaví proti tomuto systému, tak je hneď očierňovaný, odstraňovaný, presne ako sme to mohli vidieť na príklade Jana Husa alebo Jeronýma Pražského, ako spomínate. Mm-hmm. Že sú to staré a zároveň oprášené novodobé metódy na likvidovanie oponentov, na likvidovanie pravdy. Že celý zmysel vlastne aj toho 8. prikázania je, aby ľudia mali vernosť pravde, aby sa nedopúšťali podvodu, klamstva a falošnosti. Ja mám ešte jeden dotaz, pánové, ale protože máme 20. hodinu, tak si pustíme písně sester a ve 8:45, až se znovu uslyšíme, zůstaňte prosím připojení, tak si připravte, já se budu ptát na problematiku Jidáše. Takže ale to až po přestávce. Takže ve 8:45 se budeme těšit se Soňou opět naslyšenou, ano? Ano.
Posluchači, jsme v druhé polovině pořadu, ve kterém vystupují biskupové z byzantského katolického patriarchátu, biskup Metoděj a biskup Timotej. Tak ještě jednou, pánové biskupové, slyšíme se, přejeme ještě jednou dobrý večer. Ano, počujeme se, požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Požehnaný dobrý večer. Tak nešerstvené. Ty máš něco na srdci. Mám na srdci. Já jsem četl takový pojednání nějakého současného teologa, který tam rozepisoval příběh Judáše Iškariotského. On tvrdil, že to byl nejmilovanější učedník Ježíše Krista, kterému Ježíš Kristus říkal toto proroctví, že bude mučedníkem, že zavstane po třech dnech zase obživne a potom po několika, já nevím, 20 dnech nebo kdy, se vrátí k svému otci na nebesa a zastane se živým Bohem. A když tam potom přišli ti vojáci a ptali se, kde je Ježíš Kristus, tak on, aby naplnil prý toto proroctví a Ježíš Kristus se mohl stát tím, kým se stal, proto na něj ukázal. Oni mu za to sice dali těch 30 stříbrných biblických, ale on
si to ze svědomí nemohl prý zrovnat, že v podstatě ten Ježíš Kristus pozemský život tak strašlivým způsobem skončí, tak se oběsil na nějaké verbě, která byla tam vedle. Tak jak to vidíte, nebo jak to bylo? To jsem četl. Tohle je to zlehčování, myslíme právě tak, viny Jidáše Iškariotského. A to je právě ta manipulace. A byl to teolog, prosím. Novodobý. Tak. Novodobý, ja? Ano, současný. No, možná si tím to všechno říkáte, že ten novodobý teolog, no spíš bych řekl, že podobný posedlému člověku, to samozřejmě tak nebylo a vůbec on nebyl nejmilejší učeň Ježíše. Nejmilejší učeň Ježíše, když se pán Ježíš miloval všechny stejně, ale nejvíce to uvěřil apoštol Jan. No, on o sobě píše, to je ten učedník, kterého Ježíš miloval. A samozřejmě, že to nebylo proto, že mu Ježíš, pán Ježíš povídal to proroctví, že bude zabít, vydán prostě, že ho vydají Římanům, oni ho ukřižují, ale na třetí den stane a na 40. den potom je vzat do nebe. On se nestane Bohem, protože on je Bohem. On je Bůh i člověk, akorát půjde k Otci. Tu vlastně vykonal svoji misi na této zemi, že učil a potom dal za nás život, aby byly nám odpuštěni hříchy, tak zaplatil za ty hříchy svou smrti a vstoupil na nebesa. A potom znovu přijde, jednou přijde soudit znovu živé i mrtvé a jeho království potom bude už bez konce. Taková je naše víra a taková je realita. A ten Jidáš, on ho církevní otcové ukazují na více jako takových příčin, proč to učinil. První je, že on byl už od počátku zloděj. I když měl milosti, i když třeba Bůh třeba je poslal po dvou a on dělal zázraky jménem Ježíše, křesil mrtvé, uzdravoval nemocné, hlásal evangelium, tak měl rád peníze a ze společné kasy z toho měšce bral tyto peníze. To bylo první. Tomu právě i vyčetl pán Ježíš, když on, to bylo zvláštní, když ta přišla ta kajícnice, když přišla prostě ta Maria Magdalská přišla a plakala vlastně a opomazala mu nohy olejem, utřela vlasy a Ježíš jí odpustil hříchy, protože řekl, komu se málo odpouští, málo miluje. A kdo miluje, komu bylo hodně odpuštěno, ten potom hodně miluje. Ona litovala ty hříchy a změnila svůj život. A Jidáš právě řekl, to je škoda, ten drahocenný olej, nárt, drahocenný, mohlo se to prodat a dát chudým. Ale pán Ježíš vlastně mu ukázal na to, že on vlastně chtěl ty peníze ukrát, že mu nešlo ty chudé. A to se ho dotklo, on se urazil. Takže tam byla ta věc, že on neměl čistý vztah k Bohu. Potom se urazil, protože mu pán Ježíš ukazoval na ty jeho problémy ve svědomí. A také proto, že měl svoji představu, on měl svoji představu o tom, jak bude pán Ježíš královat, jak bude mesiášem, tu takovou tu židovskou, že on bude světopánem prostě nad světem a všechny pohany se jim budou podřizovat. Když to pán Ježíš přišel nás vysvobodit od hříchu, jeho království není z tohoto světa, jeho království spočívá v tom, že kdo uvěří v něho, tak dostává moc. Moc prostě nad hříchem, že už nemusí hřešit a dostává život věčný. On nepřišel vysvobodit Izrael od Římanů, ale přišel vysvobodit všechny lidi od ďábla a od hříchu. Toto on nepochopil. A samozřejmě on ho zradil, Petr teď zradil ze strachu, on ho zradil s takovým možná žimsty, a jenže Petr dělal pokání, apoštol Petr dělal pokání a napravil to, splatil svůj dluh, protože on nakonec za Ježíše umřel. Když to on dělal špatně, to tak ďábel většinou dělá, že napřed někoho do hřichu zatáhne a potom mu dá výčitky svědomí a neukáže už mu, že pán Ježíš mu ty hříchy může odpustit
on byl pyšný, ten Jidáš, protože se nechtěl pokořit jako Petr a řekl, tak jsem zradil, zřešil jsem podlý člověk, ale můžu to ještě napravit. On toto neunesl, tu svoji prohru, pro svoji pichu, tak se oběsil. Hmm. Tak to vysvětlují takový ti normální teologové prostě otcové církve, když tam je ještě mnoho jiných takových jakby věcí, možná by Timotej doplnil, že třeba ten apoštol Jidáš také byl velmi takový jakby ambitní, takový inteligentní a zároveň neuměl byl takový samot, on prostě neuměl komunikovat s bratřími, s těmi apoštoly, netvořil s nimi rodinu, on byl tak sám postupný. Individualista. No ano, tak. Mm-hmm. Kdyby apoštole byli jeho kamarádi, tak by třeba a byl schopen se otevřít, tak by jim pověděl, mám takové pochybnosti, mám takové, tyto mám to a oni, a tím by vlastně byl schopen korigovat to svoje myšlení, svoje jednání. A on to neudělal. Mm-hmm. Pane biskupe Timotej, chtěl byste dodat něco? Já možno skôr na adresu tých teológov moderných, ktorí vymýšľajú kadejaké takéto veci, že veriť im by bola taká osudová chyba, alebo ešte väčšia osudová chyba, ako veriť súčasným mainstreamovým médiám alebo zrádnym politikom. Že keď človek urobí také prirovnanie, ktoré každý pochopí. No, dodám k tomu Judášovi, že on niesol plnú mieru viny za to, čo robil. To znamená, ten teolog, ktorý tvrdil, že on to na seba vzal, ako keby hrdinský, však veď sa musí naplniť prorocké slovo, tak to rozhodne nebolo. Mm-hmm. Že to sú vlastne tie nebezpečné, krivé svedectvá tých súčasných nových teológov, ktorí prekrúcajú Božie slovo. To znamená, to, čo oni tvrdia, vôbec ani nesúvisí s Božím slovom, sú to nejaké báchorky, výmysly, kde oni prekrúcajú fakty, dodávajú tam nejaké svoje vlastné interpretácie a všetko stavajú hore nohami. A v podstatne tým spôsobujú to, že popierajú podstatu Božieho slova. Mm. Tak, aby ľudia už prakticky neboli schopní veriť Božiemu slovu. V tom je asi taká základná podstata tých novodobých teológov, ktorí sú skutočne oveľa nebezpečnejší ako súčasné mainstreamové médiá a politici, hoci veľmi dobre vieme, akí sú nebezpeční ako títo politici a mainstreamové médiá. O to viac toto prirovnanie dodáva na váhe, že človek si uvedomí, že do akej miery sú v tejto duchovnej oblasti tyto novodobí teologovia v podstatě nebezpečný. My jsme se bavili o tom, že Bůh stvořil člověka k obrazu svému. Já tady mám dotaz od posluchačky z Moravy, která se ptá, proč Bůh stvořil hříšnou Evu a hříšného Adama a ne oba nehříšné. Takže to je SMSka od paní posluchačky z Moravy. Tak to je asi takové nedorozumění. On právě stvořil Adama i Evu bez hříšných. Oni nebyli schopni udělat hřích sami jako ze svého srdce. Oni byli vlastně neposkvrnění, tak byli stvořeni. Ale byli vystaveni zkoušce, protože to je spojené s láskou. To je takové tajemství. Tou zkouškou byl, že vlastně ďábel je pokoušel, tato pokušení přišlo zvenku, ne z lidského srdce, zvenku. A bohužel oni v té zkoušce prohráli, oni neposlechli Boha, oni přestoupili jeho slovo, jeho přikázání a tím ztratili vlastně tu svoji neposkvrněnost, ztratili svoji prostě nevinnost vztah Bohu a stali se hříšnými. Takže vlastně Bůh nestvořil hříšného Adama i Evu, on stvořil neposkvrněného svatého Adama i Evu, ale bohužel Adam i Eva, protože měli svobodnou vůli a byli podrobeni té zkoušce, kdyby v té zkoušce obstáli, tak zřejmě třeba by potom už byli utvrzeni v té lásce k Bohu úplně, že by už ani nemohli tak, jak svatí v nebi nemohou zřešit vůbec. Oni v té zkoušce neobstáli,
a vlastně se prakticky tím zradili Boha, obratili se k němu zády, tou neposlušností a otevřeli se ďáblu, který potom vlastně způsobil celé to zlo, že v nás je ten dědičný hřích, ten se osmívá křtem a zůstávají následky dědičného hříchu, to znamená ta naše sklonnost ke zlu. Žádost, ten pyše, egoismu, sebelásce. Takže tak. Já děkuji. My tady máme telefonát. Takže nejdříve telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Chvála Kristu. Chvála Kristu. Můžete hovořit? Je tady Ondra z Velkých Karlovic. Ano, zdravím vás. Můžete mluvit? Já bych se chtěl zeptat biskupu Timoteja a Metodeja, jestli když kněz zmiňuje, když říká v jednotě s papežem, to není dobré, to víme, ale když říká pamatujme na papeža, je to o něco lepší, ale tež by to nemělo být. To na to říkají, když říkají kněží pamatují na svého služebníka, našeho papeža Františka, tak je to něco lepší, ale nemělo by to taky být. Dobře. Děkujeme za dotaz. Jo, s Pane Bohem. Tak pánové, slyšeli jste, rozuměli jste dotazu? Ano, rozuměli jsme. Zároveň aj pozdravujeme Ondru. No, je to kľúčová vec v dnešnej dobe, pretože Jorge Bergoglio je zjavným heretikom a odpadlíkom. To znamená, on odpadol od viery. A podľa učenia cirkevných otcov, svätý Ambróz a mnohí iní, veľmi jasne ako ukazujú na dôležitý fakt, že človek, ktorý by sa dostal aj na miesto úradu alebo do úradu pápeža a stal by sa heretikom a odpadlíkom, tak tým samým je vylúčený z cirkvi. Nemusí nastať ani žiaden cirkevný súd, ani neviem čo by sa ipso facto, tým samým faktom je vylúčený z cirkvi. Stráca úrad a v tom prípade kňaz, biskup nemá právo ho spomínať vo svätej omši ako pápeža. Pokiaľ ho spomína vo svätej omši ako pápeža, tak vlastne tým len dokazuje, že je v jednote s ním. To znamená, schvaľuje jeho herézy a schvaľuje jeho apostáziu. A z toho dôvodu prakticky len utvrdzuje tohto heretika v okupácii úradu, ktorého sme dneska svedkami. To znamená, obidve formuly, či v jednote s našim pápežom, alebo pamätajme na nášho pápeža, v dnešnej dobe sú nepriateľné. Mne sa veľmi páčilo, je to jeden slovenský cirkevný právnik, ktorý povedal takým zaujímavým spôsobom. Keby sa potvrdili slova, že sú autentické, mal na mysli tie slova o fiducia supplicans za to všetko, čo je, v tom prípade Bergoglio by bol heretik. A ja by som ho už ako heretika nemohol spomínať vo svätej omši. To znamená, je to skutočne renomovaný ako právnik cirkevný na Slovensku, ktorý sa veľmi jasne vyjadril, že pokiaľ sa potvrdí, prirodzene potvrdenie je pre tých, ktorí to chcú vidieť. Takže on sa reálne dopustil heres, reálne odpadol od viery, tak ipso facto tým samým ja nemám právo ho spomínať vo svätej omši ani v liturgii. Inak nesiem podiel na hriechoch, na herezách, na odpadlíctve. A čakal by ma ten istý údel ako Bergoglia. Bergoglio sám seba vylúčil z Kristovej cirkvi. Je neplatným pápežom a nie je ani kresťanom. Mm-hmm.
Já doufám, že se dožiju doby, kdy tohle, co říkáte, bude naprosto oficiální zpráva i v proradných médiích. A že tam bude skutečný papež, například Carlo Vigano. Ano, Carlo Maria Vigano. Mám tady zajímavý dotaz, pánové biskupové. Je ze Slovenska. Chcem sa spýtať otcov biskupov, či je kresťanské, ak sa niekto nedal zaočkovať COVID vakcínou, ale aby mal nejaké výhody, tak si zaistil podvodné falošný COVID pas. Ďakujem za peknú reláciu, posluchače zo Slovenska, a my ďakujeme za dotaz. Takže prosím, pánové. Tak samozřejmě, že to není před Bohem spravedlivé a je to vlastně tak, je to zrada, protože já svědčím lidem, abych neměl problémy, abych netrpěl kvůli Kristu, kvůli pravdě, aby mě nepronásledovali, anebo abych mohl se jít koupat do bazénu, nebo jít někde na k moři, abych měl nějaké výhody, tak vlastně já navenek si koupím ten falešný COVID pas a já prostě tím svědčím všem lidem, že já to teda mám, ale ve skutečnosti nemám, protože já vím, že je to zlé. Toto není možné u normálního upřímného křesťana. Křesťan nesmí prostě zapřít Krista. My můžeme dělat určité kompromisy v různých věcech, ale toto přesahuje už tu mezi kompromisu. Protože tu já svědčím o tom, že mám tu vakcínu, když ji nemám. A mít vakcínu znamená, že já prostě jsem účasten celé té systémy, že to, že v vakcínách byly ten abortovaný plod nenarozených dětí s tím spojené, to znamená, já mám účast na té vraždě nenarozených dětí. Je to genetické sérum, jaké ničí člověka. Prostě tím já svědčím o tom, že vlastně jsem zradil Krista, zradil víru. A proto je tu, když toto přijde, tak je nutné vlastně nést všechny ty následky, vakcínu si nedat a trpět i tím, že mi vyhodí z práce. My máme takové velmi pěkné svědectví jednoho našeho věřícího, který pracuje ve zdravotnictví, a který prostě měl podmínku, mu dali podmínku, pokud si nedáš do tohoto a tohoto dne prostě tu vakcínu, tak tě propustíme z práce. No a on teda se modlil, prosil Boha o pomoc, ale nakonec si rozhodl, nedám si vakcínu, ať mě teda vyhodí z práce, nevím, co bude dál, Bůh se o mě postará, já mu budu věrný. A představte si, ten den, kdy ho měli vyhodit z té práce, byl zrušen ten zákon, že všichni ty pracovníci medicíny musí mít vakcínu. Takže to bylo zrušené a už vlastně on v té práci zůstal, Bůh mu tak to pomohl, tak se oslavil. Takže vím, o koho se jedná, pane biskupové. A my víme, že se o to zasloužilo SPD, Tomio Okamura, a který se obrátil na pana Křečka, no, a který ombudsmana. Vlastně ombudsmana, a vlastně potom jeho apelu pana ombudsmana, vlastně ten zákon byl... To nebyl zákon, byl nařízení. Bylo to nařízení. Nařízení o tom povinné očkování zdravotníku, tak bylo zrušeno. Ano. Já tady mám taky jeden takový případ, kdy jeden můj známý, který měl maminku v hospicu, věděl, že jí zbývá jenom několik týdnů života. A jako neočkovaný by jí nesměl navštívit. A proto si pořídil takovýto COVID pas. Falešnej. Přesně tak, aby za tou svojí maminkou mohl jít. Ona skutečně zemřela asi za 14 dní. A on díky tomu COVID pasu, který se tímto stylem, vlastně podvodným, pořídil, jí mohl navštěvovat a vlastně s ní byl až do konce jejího života. Co mi řeknete na takovýto případ? Právě, jestli to můžu ještě doplnit, já jsem to nedořekl, že jsou výjimky, kdy je to možné učinit, kdy nehrozí takové velké nebezpečí, pohoršení,
A kdy je tady to pozitivum, je prostě takové, že je to, jsou výjimečné případy prostě. Výjimečné případy, kde to člověk by mohl udělat. Ale samozřejmě to už záleží na tom svědomí toho člověka a tom důvodu, proč to dělá. Tak určitě jsou i takové případy, že se nenechali děti svých rodičů, kteří ty rodiče byli v nemocnici nebo v nějakém zařízení, nenechali se právě naočkovat, protože byli přesvědčeni o tom, že to není dobře a de facto oni vlastně se nemohli ani s těmi svými rodiči nebo prarodiči rozloučit. No, to se stávalo. Pane biskupe Timotej, vy určitě k tomu máte něco k dodání, tomuto tématu. Tam je velmi důležitá otázka svědomí, že jsou výjimočné situace, které vzpomínal vlastně biskup Metoděj, že kde něco je přípustné, aby člověk urobil, čo je už takzvaně za čiarou. Ale jsou to skutečně výjimočné kritické situace. Ale, jak to povím, tu je to velmi závislé aj na citlivosti svedomia toho, ktorého človeka. Človek, ktorý by napríklad niečo takéto urobil a potom by si to celý život vyčítal, že niečo také urobil, to rozhodne nikdy nesmie urobiť. Pretože prakticky by išiel proti svojmu svedomiu. To znamená proti vo svojmu vlastnému presvedčení, protože on vnímá, áno, vyrobiť ten COVID pás je vlastně zlé, protože tým prakticky ja vydávám krivé svedectvo, ja tým zrádzam pána. A aj keď vidí istú situáciu, no on v sebe tento princíp nemôže nejakým spôsobom prekonať. Vlastně kto má takto vnútorne usporiadané, tak rozhodně to nikdy nemusí urobiť, protože potom by si celý život vyčítal, aj keby tým získal istú formu dobrá, například tú formu dobrá, čo je vlastně rozlučiť sa svojimi najbližšími. Rozhodně to jsou velmi kľúčové momenty. Ale já si myslím, že oveľa viacej má zmysel sa rozprávať o tých zločincoch, ktorí ten systém na základe krivých svedectiev nastavili presne takto. To znamená, znemožnili osobný kontakt medzi najbližšími príbuznými. Na základe toho, že nemali nejaký zdrab papiera. Zdrab papiera, ktorý skutočne bol protiústavný, protizákonný a ktorý skutočne vytváral systém apartheidu. Bohužiaľ. A tu skutočne stojí na mieste ako verejne odsúdiť všetky tie zločiny covidofašizmu, či to sa od toho dopúšťali politici, mass media, alebo zdravotiaci. To je úplne jedno. Alebo cirkevníci. Že tu je to na prvom mieste. Že to človek asi myslím, že najdôležitejšie, čo môže urobiť, je práve toto. Odsúdiť je práve tento zločin, ktorý je spojený práve s tým hriechom proti 8. prikázaniu. Tak, máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. Chcela by som sa opýtať otcov biskupov, ako postupovať napríklad voči kolegom v práci, ktorí sú zaočkovaní a majú následky a zdravotné problémy, či im povedať pravdu, alebo to neriešiť. Takže děkujeme za dotaz. Posluchačky ze Slovenska, protože to je nahoře, já to nevidím dole. Takže prosím. Já povím asi jednu stranu. Biskup Timotej to určitě doplní, že pán Ježíš pověděl, že máme kázat Boží slovo vhod i vhod, ale zároveň říkal také, že nemáme házet perly před psy nebo svině, kteří to, aby oni si je pošlapou tu pravdu, obrátí se proti vám. To znamená, člověk musí znovu hledat před Ježíšem v Duchu svatém tu, v té dané situaci, jestli ten člověk prostě je ta
svině, která to může pošlapat a obrátit, zneužít a uvejde to na zlo, anebo je to člověk, kterému je třeba povědět tu pravdu, aby mohl dělat pokání, aby mohl prostě se obrátit ke Kristu, aby mohl aspoň spasit svoji duši, anebo také máme svědectví, že Pán Ježíš mnoho tady těchto zaočkovaných uzdravil a vysvobodil, když dělali z toho pokání, protože byli podvedeni. Oni to neudělali úmyslně, byli podvedeni, byla to jejich chyba, ale byli podvedeni. A když potom se obrátili na Pana Ježíše, tak byli z toho, jednak bylo odpuštěno a jednak byli z toho uzdraveni. Takže je jistě daleko vhodnější to povědět vhodným způsobem. Ale pokud vidíme, že ten člověk je takový, který vůbec jako brojí proti Kristu, který je prostě nenávistný vůči evangeliu, tak já myslím, že tam asi by bylo lépe to nechat tak. Pane biskupe Timotej? Na Slovensku je také zaujímavé porekadlo, myslím, že aj v České republike, komu niet rady, tomu niet pomoci. Že keď niekto nechce počúvať radu, tak skutočne my sme bezmocní mu pomôcť. No je to presne tak, ako hovoril už biskup Metodej, že pokiaľ je ale možné s týmito ľuďmi hovoriť, pretože sú ľudia, s ktorými je nemožné hovoriť, nech by ste to skúšali akýmkoľvek spôsobom. Pri všetkej dobrej vôli, aj pri všetkej jednoducho schopnosti im výjsť v ústrety a hovoriť s nimi podľa ich spôsobu. No, takými ľuďmi jednoducho sa nedá hovoriť a ani netreba. No, pokiaľ je to čo i len trochu možné, je dobré sa o to pokúsiť. Aby tí ľudia mohli skutočne zvážiť všetko, čím prešli. Aby mohli zvážiť celé to covidové obdobie. Totižto, tu je ešte jedna dôležitá vec. Totižto mainstreamové médiá, aj politici, aj zdravotiaci chcú teraz hrať takú politiku, ako všetko sa v podstate nič nestalo. Všetko bolo v podstate dobré. Zapomeňme. Na Slovensku bol poverený doktor Kotlár ako poslanec Národnej rady Slovenska, aby vyšetroval vlastne to manažovanie počas covidového obdobia na tej politickej úrovni, prakticky na najvyššej, čo mňa nesmierne osobne teší. A on povedal, že by bola potrebná amnestia voči ľuďom, ktorí boli počas covidizmu prenasledovaní a trestaní. A hneď sa ozvali hlasy. Však veď keby boli amnestovaní, tak to by urážalo všetkých tých, ktorí úprimne dodržiavali ako predpisy. Ale tu ide o jednu podstatnú vec. Pokiaľ došlo k zločinu, tak ho treba verejne odsúdiť, aby sa ten zločin nemohol opakovať. Pretože keď sa dnes bude mlčať na ten zločin, tak rozhodne v budúcnosti sa bude opakovať znovu. A to je presne isté aj vo vzťahu k týmto konkrétnym ľuďom, treba v zamestnaní. Že je potrebné, aby aj oni dokázali sami v sebe odsúdiť celý ten systém covidofašizmu aj s tým násilným vakcinovaním, kvôli čomu? Aby do budúcnosti nerobili podobné kompromisy zo strachu alebo z víziou nejakých falošných výhod. Ja viem o tom, páni biskupové, že niekteří právnici podávali trestní oznámení na naše představitele, kteří nás nutili se očkovat, kteří nám zakazovali jezdit za svými dětmi příbuznými z okresu do okresu, a vždycky to policie v rámci toho, že jsou pod ministrem Rakušanem a součástí této zločinecké protilidové vládě, tak to zametli jako že neopodstatněné. Ale na druhé straně jsou lidé, třeba jako paní senátorka Zvitr Hamplová, která veřejně bije na poplach, aby se na tyto zvěrstva, která nám tady připravili s tím covidovým šílenstvím, aby se právě nezapomnělo a neamnestovalo se to. Ano. Protože jsou lékaři, já znám některé z nich, kteří odmítli očkovat proti covidu jako zločin a neočkovali. A oni vyhrožovali, že přijdou o licenci, a ten můj známý, který toto měl napsaný na dveřích ordinace, v této ordinaci se proti covidu neočkuje, no tak
působí dál. Mm-hmm. Ano, on neporušil Hippokratovu přísahu. Zatímco ostatní lékaři se chovali čistě komerčně. Ano, přesně tak. Já bych se jenom doplnil k tomu slovenskému případu, že tam se mali amnestovat obětě. Ano, já vím. Opatření. Ano, že nie tí, ktorí tie zločiny páchali, ale obeti. Obeti, ja som tomu rozumiel. Ano, obeti, pretože byli trestaní, u nás taky byli trestaní lidé, kteří například, ale oni třeba pokutovaní, jo, já nevím případ, že by, ale vím případ, že jsou dokonce i ve vězení lidé, kteří se zepřeli policajtům, když jim chtěli násilím donutit roušky třeba. Ano, že jo? Ano. To jsou ty oběti, ty by se měly amnestovat, ale v žádném případě by se nemělo zapomenout na to, co tady s námi dělali. Ani na propagátory. Ano. Je, že vlastně potom aj Pavel Weiss prakticky na Slovensku reagoval, že táto amnestia ale by mala zmysel len vtedy, ak by se najprv vlastně ústav verejného zdravia, ktorý je na Slovensku, zrušil tie, by som povedal, príkazy, ktoré boli ako protizákonné a ako také ich nazval. A v tom prípade tá amnestia v rámci aj toho zrušenia by mala úplne iný charakter a celý tento zločinný systém by bol odsúdený. Že tam to má svoje také nuancy, ktoré vidia skutočne len tí právnici a dobre, že o tom hovoria, že tie veci riešia tak, ako riešia. No, docela vám to závidíme na Slovensku. Teda, jo, tady u nás korumpovaní politici, kteří jedou právě takové korupci a i kolem toho materiálu, všeho toho, co bylo nabalené na ten covid, tak se na tom obohatilo. Nejenom to, trestné činy, mafiáni, nic lidí se nevyšetřuje, všechno v pořádku, mají 108, neplatí na ně jsou zákony, ústava, nic kromě božích zákonů. Ano. Ten jediný by je potom mohl volat ke spravedlnosti. Popohnaty. Tak mám tady SMS-ku další. Požehnaný večer vám prajem a chcem se spýtať, keď sa premiéna před oltárom krv a tělo Kristovo a my ľudia klečíme na kolenách a rukou sa bijeme akoby do prsou, co si máme potichu pomyslieť pri tomto obrade. Moc ďakujem za odpoveď a s pozdravom zostáva Iveta Hodnáková. Tak zdravíme na Slovensko a ďakujeme za dotaz. A omlouvám sa za moji slovenčinu. No, my jsme teda východní, mnější my sloužíme častěji tu východní liturgii, tam to je, tam to bytí doprostově snad před, po proměnění už, když už tam je tělo a krev a před přijímáním a vlastně tam se modlíme Bože, buď milostivně hříšnému, že si uvědomují své hříchy. To bytí do prsou znamená takové pokání, že vlastně si uvědomuji, že já jsem hřešil. V západní liturgii, to je moje vina, to je na počátku. Na počátku vlastně mše svaté, když tam ještě není tělo krev Kristovo, to je ještě před aj čtením Evangelia, kdy vlastně vyznáváme, řekneme, kdybychom řekli, že nemáme hřích, sami sebe klameme a pravda v nás není. A tam pokračuje se, no vyznejme sobě navzájem prostě i Bohu, i před panou Marii své hříchy a lítíme jich. A tam je prostě, potom se modlíme mea culpa, mea maxima culpa, to moje vina, má veliká vina, proto prosím panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Takže tento gesto toho bytí do prsou znamená lítost a upřímné přiznání si svojich vín. Děkujeme. No. Takže podíváme se, za další dotaz tady nemáme, tak se zeptám já. Páni biskupové, viděl jsem video, jak ukrajinští
ti ukrajinští kněží, té ukrajinské, nikoli v kyjevské, teda moskevské pravoslavné círky, ale to oni mají tu ukrajinskou, kyjevskou, jak žehnají mužům, které posílají do mlýnku na maso. V podstatě je posílají na smrt. To video pocházelo z Ukrajiny, někdo to tam poslal a byl tam dodatek, že kromě asi 4 lidí, bylo jich tam asi 20-30, všichni během týdne padli. A oni jim tam žehnali a posílali je na smrt. Mě to strašně připomínalo, nezlobte se teď na mě, třetí říši, když němečtí vojáci, kteří páchali nejhroznější zločiny, tak na opasích měli Gott mit uns. Mm-hmm. Bůh je s námi. Tak co na to říkáte? Tak tu na prvom místě treba spomenout tu násilnou mobilizaci a to odchytávání lidí. Ano. Že často títo ľudia proti svojej vôli, že oficiálne ako zdroje ukrajinské sami priznávajú, že v podstate majú 3,5 milióna mladých mužov alebo mužov povolávacieho veku, ktorí sa schovávajú na Ukrajine. To znamená, zrušili svoje telefóny, nepoužívajú svoj účet v banke, nechodia na internet jedno s druhým a že sú schovaní. A ich rodiny, príbuzní ich schovávajú. Už to má samo o sebe veľkú výpovednú hodnotu. To znamená, hovorí o tom, že na tej Ukrajine skutočne ten stav je taký, aký je. Tu je skôr ale otázka na kolektívny, alebo lepšie povedané, skolektivizovaný Západ, ktorý nemá svedomie, nemá mozog, s prepáčením, pretože ten potratil nevedno kedy, ale potratil ho. A už rokami sa pozerá na to, čo všetko vlastnými rukami na Ukrajine vytvorili. A obvinuje z toho zla, ktoré svojimi vlastnými rukami vytvorili, úplne iných. A vlastne, keby sme išli až do detailov, až ku koreňu veci, tak by sme zistili, že sa tu jedná o veľmi ťažké zločiny na tej najvyššej politickej úrovni. Či sa už jedná o štáty v Európskej únii, alebo Spojené štáty americké, alebo dokonca tajné služby rôznych krajín, ktoré sa podieľali vlastne na všetkom tom, čo sa tam stalo. Od krvavého štátneho prevratu cez všetko, čo sa stalo. Že viete, ako pravda vyjde vo všetkom navonok, navrch. A skôr či neskôr, takisto ako vyšli navrch zločiny fašizmu, nacizmu a všetko, čo sa dialo. Prirodzene, ako drvá väčšina tých pohlavárov nacistických utiekli jedni do Kanady, iní do Argentíny a nevedno, kde všade sa vlastne poschovávali a dokonca mnohí z nich potom po vojne pôsobili aj na veľmi vysokých postoch rôznych úradoch a dokonca aj vojenských zložkách ako niektorých západných krajín. Akože, čo sú absurdné veci. No, my žijeme vo svete, ktorý je preniknutý týmto šialeným zlom a ľudia mu bohužiaľ holdujú. No, ja sa teším na ten moment, keď to všetko skončí a keď rôzne tie veci vyjdú same o sebe navrch. Že, a toto tu už len s tými kňazmi, ktorí žehnajú. Viete, to už je len následok celého toho, by som povedal, celého toho sumáru všetkých tých zločinov, ktoré boli urobené i na tej politickej i cirkevnej úrovni. A čo dneska s bolesťou a veľkou bolesťou sledujeme a máme úprimnú ľútosť nad všetkými tými máme myslí úprimnými Ukrajincami, ktorí trpia pod tým, čo sa tam deje. Že mnohí ako predtým si mysleli, že to je inak, ale dnes v druhej väčšine už je zjavné, že čo sa tam deje, ako sa tam deje. Nehovoriac o všetkých tých prípadoch niekoľkých tisícov, a to sú ťažké tisíce,
politických väzňov, politicky motivovaných vražd. Toho, čo sa tam udialo za tie roky, ako je len otázka času, keď to všetko vyjde na vrch. Tak ono už to vychází na vrch. Ja som videl také video, jak dvě, tak odhadem holky 12-13 let, tak šli po zasněžené, bylo teďka v zimě, takže šli po zasněženém parku a přišel tam, natáčel to jeden policajt a druhý policajt, byli v uniformě nějaký, i kontroloval mobily. A představte si, že oni, ty holky, říkám 12-13 let, tam měli nějaký ruský sociální, nějakou ruskou sociální síť, já nevím, jak se to jmenuje. Kontakte. VK. VK. A oni za tohle to jim ty mobily za prvé sebrali a za druhý je hrozivým způsobem zmlátili. Tak mi řekněte, co to je? Co to je za režim? Co to je za lidi? Když za takovou hovadinu malý holky takhle mlátějí a diskriminujou a vůbec... No, tak to je v podstatě režim fašismu a teroru. No. Je to tak, obyvatelé Ukrajiny jsou pro vrchnost jenom maso. Mně je jich moc líto. A když vidíš hřbitovy ukrajinských vojáků, já jsem neviděla druhou stranu, ale viděla jsem ty ukrajinské hřbitovy. A to je něco šíleného, to je prostě do nedohledna hroby, na tom jsou prapory ukrajinský. Je to něco hrozného, protože nikdo jim život nevrátí, oni úplně zbytečně ten život položili. Je to tragédie. Určitě ne za Ukrajinu, ale za něčí zájmy. Je mi to nesmírně líto, že k tomu došlo. Dneska jsem se dočetla, a je to logické, že tam od druhé světové války nejvíce obětí, nejvíce mrtvých. No, tak je samozřejmě, od té doby tam žádný konflikt nebyl. Šílené. Tak, pánové, blíží se nám konec, takže bych rád vaše závěrečné slovo k dnešnímu osmému přikázání z desatera a potom Soňa poprosí. Já poprosím. Takže vaše závěrečné slovo dnešního pořadu, pánové biskupové. Jako vždy biskup Timotejda požehnání tentokrát ona je. A my jako vždy chceme každého z vás poprosit jménem Krista, aby mu dali své srdce, své hříchy a poprosí odpuštění a prožijí velikou svobodu a štěstí. Nedá se to ničím porovnat to, když člověk prožije odpuštění hříchu a to, že Bůh má rád a že Bůh potom vejde do jeho srdce. A v té chvíli, když nastane to znovu zrození, se narodíme vlastně znovu z vody a z ducha, když Kristus žije v nás a my se učíme ho milovat, tak je prakticky nemožné, abychom se dopouštěli křivého svědectví. A když jsme už byli zvyklí teda lhát a něco takového dělat, tak vlastně Duch Boží nám pomáhá být stateční a, jak to pěkně říkal biskup Timotej na počátku, učit se nelhat, učit se nést i zodpovědnost, pokud uděláme něco zlého, dopustíme se chyby, člověk je chybující, tak to přiznat a neházet to na druhé, protože to je láska k Ježíši. Tak tu je ten kořen, proto vás chceme tak poprosit, abyste zkusili se otevřít Ježíši, poprosili ho, aby přišel dát mu svůj hříchy a svůj život. On vejde, uzdraví, odpustí a dá moc žít tím životem spravedlivým. Nedopouštět se křivého svědectví, nedopouštět se lží, ale statečně nést prostě i následky svých chyb a přiznávat se a nestali toto. Toto dává velkou štěstí a svobodu, že člověk je statečný, že miluje pravdu. Tak to je z mé strany. Já bych řekla, že říkat pravdu je
hrdinství, že každá doba má své mučedníky a průměrnost, jako vždy, nenávidí výjimečnost. A průměrní se bojí o svoji pohodlnost, o svoji lenost. Přestaňme být průměrní a říkejme pravdu a stojíme za ní. Já vás poprosím, pane biskupe, kdybyste byl tak laskav a dal požehnání všem našim posluchačům, všem lidem dobré vůle na celém světě. Pomodleme se za děti, které trpí touto dobou a které jsou nejvíce poškozeny těmi nenormálnostmi a vším, co tato doba přináší. Moc vás poprosím o požehnání pro všechny, jak jsem říkala, lidi dobré vůle. Naši posluchači vás také určitě o to prosí a jsou tady s námi. Děkuji. Skôr, ale ako príde požehnanie, ja by som rád zacitoval jeden verš, ktorý je blízky českému, moravskému a slezskému národu a ktorý pozná. Hledej pravdu, slyš pravdu, uč se pravde, miluj pravdu, mluv pravdu, drž se pravdy, brán pravdu až do smrti. Protože pravda tě osvobodí od hříchu, od ďábla i od smrti. Nejmilejší, žijte podle poznané pravdy, která vítězí nad vším a mocná je až na věky. Pane Ježíšu Kriste, prosím tě, aby si nás naplnil pravdou, kterou si ty sám. Aby jsme my sami milovali pravdu, učili se ji, chránili ji, i za ňu byli ochotní zomírat. Aby nás zjevená pravda, kterou si ty chránila od hriechu, od diabla. Pane Ježíšu Kriste, prosím tě, aby si oslobodil slovanské národy, ale aj všetky národy v Evropskej unii od toho prekliatia genderovej ideologie, od všetkých tých zločinov, krivých a falošných svedectiev, od všetkých tých zločinov proti pravde. Či to už bolo počas covidofašizmu, či to bolo počas iných dôležitých momentov i v tej medzinárodnej politike, v tom všetkom, čo sa deje dnes vo svete. Baránku Boží, prosím ťa, aby si oslobodzoval a chránil jednotlivcovi národy. Aby národy povstali v pravde, aby sa zbavili tých pút otroctva, lži, klamstva, novodobých ideológií a tyranií. Baránku Boží, prosím ťa, aby si uzdravoval chorých, aby si uzdravoval, Pane Ježišu Kriste, z tých najrôznejších chorôb, aby si uzdravoval oči, sluch, vnútorné orgány, Pane Ježišu Kriste, všetky tých, ktorí sú po operácii, aby si im daroval skoré zotavenie. Prosím ťa za tých, ktorí sú spútaní demonickými slami pod vplyvom okultizmu alebo čohokoľvek iného, alebo vplyvom ťažkých hriechov, aby boli vyslobodení z týchto pút a mohli konať pokání, zmieriť sa s tebou a začať nový život. Úprimne ťa prosíme za ukončenie tej vojny na Ukrajine, za skončenie toho šialenstva v tom Izraeli, aby sa skončila tá genocída, to všetko, čo sa tam odohráva. Pane Ježišu Kriste, ukáž svoju moc, chráň deti a mládež pred zvrátenou genderovou ideológiou. Ukáž svoju moc, vyslobodzuj celé národy, daruj nový život, Pane Ježišu Kriste, daruj obrodu. Nech sa vyleje Tvoj Svätý Duch a nech každý poslucha, či je teraz Tebou požehnaný, Pane Ježišu Kriste, oslobodený, aby sa každý s Tebou mohol zmieriť, okúsiť Tvoju dobrotu, Tvoju pravdu, milovať Tvoj zákon. A nech Kristovo požehnanie na príhovor Presvätej Bohorodičky, svätého Václava, Prokopa, Anešky, svätého Vojtecha, svätej Ľudmily schádza na vás všetkých, na všetky národy, na ľudí dobrej vôle, a to v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Děkujeme mnohokrát, pane biskupe Timotej i pane biskupe Metoději, děkujeme vám mockrát a zároveň děkuji za slova mistra Jana Husa, kterého si já
nesmírně cením jako jedné největší autority, největšího Čecha. A doufám, že i naši posluchači to takhle vnímají. Takže náš pořad pomalu se chýlí ke konci. Já doufám, že do Velikonoc uskutečníme ještě další pořad. Protože já tady pak vlastně nebudu 3 týdny. Takže to se tady domluvíme s Vladimírem a domluvíte. A děkuji vám za váš dnešní pořad, který je takový, vy jste naši učitelé. Vy jste takové autority, na které se můžeme obrátit a kterým věříme. A já za to děkuji Pánu Bohu Ježíši Kristu za to, že tuhle šanci, že jsme dostali. Takže ode mě je to všechno. Prosím ještě, pánové, teď je to na vás. Já děkuji moc za všechna slova, která jste pronesli v dnešním pořadu, protože si myslím, že ta slova by měla padnout na úrodnou půdu. Děkuji, pane biskupe Timotej, za ta slova mistra Jana Husa, kterého jsem já, když byla ta anketa o největšího Čecha, tak já jsem ho napsal do té ankety jako největšího Čecha právě mistra Jana Husa. Tak za to vám moc děkuju. A budu se těšit opět na příště, na další pořad s 9. božím přikázáním a přeju vám vaší nelehké práci hodně sil, hodně zdraví a elánu. Úspěchů. Pánové biskupové, díky vám moc a dobrou noc. A prosím, pánové, jestli máte ještě něco na srdci. Tak už len prianie, aby sme mali odvahu a chrabrosť, presne tú, ktorú mal Ján Hus. Hľadať pravdu, počúvať pravdu, milovať pravdu a všetko to, čo ostatné o nej povedal. Pretože ten, kto miluje pravdu, skutočne víťazí aj v tých najťažších okolnostiach. Presne tak, ako zvíťazil i Ján Hus. Napriek tomu, že bol upálený, jeho svedectvo pravde pretrváva cez rôzne pokolenia, generácie a je známe i tomu dnešnému. Vďaka Bohu. Tak, vážení posluchači, to byl dnešní pořad s pány biskupy. My se s vámi loučíme. Ano, požehnaný dobrý večer, dobrou noc vám přejeme. Loučím se i já s vámi, přeji vám krásnou dobrou noc a doufám, že nám zachováte přízeň do budoucna. Děkujeme mnohokrát, pánové biskupové, a těšíme se na další relaci. Dobrou noc. Dobrou noc. Požehnám dobrou noc.